Míro, máte za sebou nějakých 5 týdnů přípravy, jak ji prozatím hodnotíš? Takže zatím hodnotím pozitivně, všichni kluci makají naplno. Náročnost se každý týden stupňuje, každý den jsme na jiném místě, takže je to takové zajímavé. Máme tam i let, což je dobrý zpestření, takže zatím spokojenost. Vaše letní příprava je docela pestrá, trénujete na několika sportovištích, tak která část je pro tebe nejoblíbenější? Tak asi jako pro všechny kluky nejoblíbenější je let. Kam se všichni těšíme, máme ho ve středu ráno a v pátek odpoledne. Potom chodíme ještě na bazén a teďka jsme nově začali chodit na judo, což je taky docela zajímavý. Ty jsi tady teďka zmínil to judo, tak to je novinka ve vaší letní přípravě, tak jak se s ním vypořádáváš? Tak zatím jsme tam byli jenom jednou, takže zatím ještě jsme toho moc neskusili, ale zatím mě to tam baví, učili jsme se tam nějaký pády a takový základy, takže zatím dobrý. Častokrát trénujete i venku, třeba jako tady teďka na Malšáku, tak jak řešíte případné změny počasí? Tak zatím nás nepostihla žádná průtrž mračen, takže zatím vždycky, když jsme byli venku, tak bylo pěkně, takže zatím jsme ještě nemuseli nikam ustupovat před deštěm. Už se pomalu blíží konec školního roku, tak jak se na tom ty se školou? Tak já myslím, že školu zvládám, teďka víc písemek, takže je to trošku náročnější skloubit to s těma tréninkama, ale nějak to jde zvládnout a už bude konec a už si odpočneme. Teď vám předvedu cvik na žebříku, který používáme na rychlé nohy.